Dobrý den, vážení hosté našeho streamu. Chtěla bych vás přivítat v tom, já jsem si zapomněla stlumit zvuk, ano. Takže už. Tak. Chtěla jsem vás přijímat v ozvěnách Vegan Festu, stream, který pořádá KPZ, Kolektiv pro zvířata, a budeme se věnovat tématu veganství a zdraví. Já se jmenuji Radana Dymáčková, jsem lékařka, onkolog a věnuji se vlastně veganství z pohledu zdravotního hlediska už pár let. Sama jsem veganka 7 let, předtím jsem byla 10 let vegetariánka. A k veganství mě přivedly teda etické důvody, ale s tím, že vlastně tím, že jsem teda ve zdravotnictví, jsem lékařka, tak jsem se začala zajímat o tuhle problematiku i z toho zdravotního hlediska, a to mě přivedlo do České veganské společnosti, kde jsem působila s pár kolegy jako ve zdravotním týmu, a poté jsme založili vlastně tady neziskovou pobočku mezinárodní neziskové organizace PAN, Physician Association for Nutrition, a od loňského června jsem teda tady v tom PANu jako spoluzakladatelka. A o tom bych vám potom taky chtěla na konci něco říct, o té naší asociaci. Takže k tomu se dostaneme později. Takže tolik o mě. A teďka, co je to vlastně veganství? Protože myslím si, že teda hlavně posluchači budou asi vegani, ale kdyby náhodou ne, tak jsem chtěla udělat takový jenom krátký úvod, protože veganství a rostlinná strava nebo celistvá rostlinná strava se úplně nerovná. Každý vegan sice je rostlině, ale každý, kdo se stravuje rostlině, není vegan. To veganství je spíš taková jako nejenom o stravování, ale je to i o filozofii, právě o té etice, ekologii, a jsou různé důvody veganství. A z toho vyplývá i to, že vlastně ne každá strava veganská je zdravá. Protože kdo vlastně se začne stravovat vegansky ne z nějakých zdravotních důvodů nebo z těchto pohnutek, tak vlastně si třeba často ani nehlídá, jakoby co jí, nebo tak, jak prostě v každé jiné běžné stravě, což vidíme na naší populaci, že třeba obezita docela roste a podobně, tak v podstatě tak ani v tom veganství si prostě plno lidí nehlídá, co jí, a může tam být potom problém. Ale jak říkám, to se týká úplně jakékoliv diety nebo prostě typu stravování. Celistvá rostlinná strava oproti tomu většinou znamená to, že je to zdravý typ stravování, že se k tomu lidi dostanou právě buď přes veganství, anebo že se k tomu dostanou jenom vyloženě ze zdravotních důvodů, protože v poslední době se ukazuje to, že rostlinné stravování má velké výhody v prevenci a i v léčbě některých chorob, k tomu se dostaneme taky později. No a proto tam už se tolik nebojíme o to, že budou lidi nějací prostě špatně se stravovat a budou z toho mít nějaký zdravotní rizika, ale u té skupiny těch veganů to právě být může z toho důvodu, že prostě na to úplně jako nereflektují to, že by si měli dávat třeba na něco pozor. Tak, já se tady podívám do taháčku, co jsem chtěla vlastně v tom obsahu říct. Ještě nejdřív jsem chtěla říct i to, že budou teďka dva bloky. Nejdřív uděláme blok, v kterém bych se chtěla věnovat tomu, tak jak jsem měla v obsahu toho streamu, jako na co si dát pozor při rostlinném stravování, nutnost suplementace a zdravé versus nezdravé veganské stravování. A k tomu bych potom dala nějakou debatu, pokud budou otázky, tak budu odpovídat. A pokud potom bychom měli druhou část, a ta by se zabývala benefity rostlinné stravy, celistvou rostlinnou stravou, a představila bych vám tam krátce právě i tu naši asociaci Physician Association for Nutrition. Takže teďka ta první část bude asi trošku obsáhlejší, protože tam je toho hodně co říct. Já jsem si to teda připravila formou, že budu povídat, kdyby někomu chyběly slajdy, nebo protože prostě mi přišlo, že to bude takový příjemnější, než prostě tady ukazovat nějaký grafy a obrázky.
Ale kdyby to někomu chybělo, tak se určitě může podívat na nějaké moje předešlé přednášky, které jsou na YouTube kanálu Vegan Festu, jako je úvod do veganství z minulého Vegan Festu, myslím, nebo z předminulého, teďka nevím, a nebo nějaké prostě tady ty přednášky tohoto typu, takže tam potom jsou i vlastně tady ty k tomu prostě slajdy. Takže teďka budeme prostě jenom povídat. Tak doufám, že vás neunudím nějakýma řečma. Takže nejdřív začneme teda tím, na co si dát pozor v podstatě při rostlinném stravování, protože ve společnosti a zvlášť v naší jako odborné společnosti v České republice, ale i teda v obecné společnosti, tak se traduje, že prostě rostlinné stravování nebo veganství má svoje rizika a že prostě není zdravé, nebo spíš dřív se muselo dokazovat vlastně, jestli vůbec rostlinná strava je zdravá, vhodná pro každodenní prostě konzumaci, jestli nechybí živočišné potraviny. Teďka právě tím, že se rozšiřuje prostě povědomí, rozšiřuje se i medicína evidence-based tady v tomto ohledu a zjišťuje se, že opravdu rostlinná strava má velké výhody zdravotní a není tam to, že musíme dokazovat, že je možná a že můžeme být zdraví, ale naopak, že má ty benefity, které přináší a že čím víc rostlinné stravy zařadíme do jídelníčku, tím pro nás lépe. Tak se vlastně tady k tomuto dostáváme právě do té pozice, že spíš se vlastně zjišťují ty benefity, zjišťuje se, na který třeba onemocnění je vyloženě rostlinná strava vhodná doporučit, který živočišní potraviny třeba je dobré vynechat, u kterých onemocněních a podobně. Zatím prostě v České republice to teda není úplně bráno jako standard, ale ve světě už takovéto studie vznikají různé kliniky, kde právě pomocí rostlinného stravování léčí různé onemocnění a takže doufám, že se toto povědomí dostane brzy i k nám. A co je důležité si právě uvědomit je to, že když člověk přechází, já budu teda mluvit spíš jakoby o veganství, protože to si myslím, že tam ten problém může nastat, protože když někdo přechází na rostlinné stravování ze zdravotních důvodů, tak většinou si to hlídá, že jo, co jí, co nejí, co by měl doplňovat, ale když je někdo vegan a přechází na rostlinné stravování z důvodu toho, že tam má tu etickou nebo tu ekologickou, ten etický nebo ekologický impuls, tak si nemusí to zdravotní hledisko úplně hlídat. A tam musíme dát pozor právě na to, že my veganství není o tom něco vynechat jenom. Jo? Vynecháme živočišnou stravu, vynecháme maso, mléko, prostě všechny živočišné produkty, ale my to nestačí, že jo? My to musíme nahradit. Musíme to nahradit prostě pestrou stravou, musíme zařadit potraviny, které jsme třeba nebyli zvyklí do té doby konzumovat, nebo jsme je konzumovali v menší míře, protože jsme jich tolik jako vlastně nepotřebovali, protože jsme měli tam tu živočišnou stravu. A nebo nepotřebovali, nebo spíš prostě nebyli zvyklí. V České republice nebo i celkově ve světě je hodně problematický to, že se jí málo zeleniny, ovoce, takže to určitě jsou potraviny, které se zařadit musí ve velké míře, nebo měly by, ale to platí pro všechny druhy stravování, nejenom pro veganské stravování, ale i prostě, když se stravujeme běžně, tak opravdu ta zelenina, ovoce přináší tolik zdravotních výhod a tolik benefitů, to prostě k životu potřebujeme, takže to by si měl ohlídat každý. A co zařazujeme třeba dál, tak jsou právě luštěniny, různé obiloviny, pseudoobiloviny, které jíme i normálně, ale většinou, že když někdo jí prostě hodně živočišných potravin, tak tady na ty už nezbývá tolik prostoru. Takže tuto a co je důležité, tak zařadit třeba i ořechy, semínka a prostě mít tu stravu hlavně pestrou. Na to se klade důraz v podstatě největší, že není to tak, že by si každý, kdo prostě přejde na veganství, musel hlídat jídelníček, musel si počítat kalorie, musel si počítat nějaké výživové hodnoty. Ale měl by mít představu trošku o tom, kde třeba určitý kritický živiny získá a jakým způsobem třeba ty potraviny upravovat tak, aby z nich ty živiny dostal prostě co nejlépe.
A potom by měl taky mít představu o tom, že v podstatě, jak se říká, jíme očima a prostě kombinovat ty potraviny nejenom podle toho, jestli jsou to luštěniny, obiloviny, což by měl být základ třeba toho denního jídelníčku, vždycky aspoň několik porcí tady těch potravin plus zelenina, ovoce plus ty ořechy, semena. Ale taky jíme očima, takže i vlastně pestrost jako barevná, protože barva zeleniny a ovoce je dána i tím, že jsou tam třeba různě zastoupené fytochemikály, různé ty látky, které prostě jsou zdraví prospěšné, a proto je to dobrý mít nakombinovaný i barevně, nejenom proto, že nám to jako vizuálně se líbí, ale právě to je jako důvod, proč se nám to vizuálně líbí, že vlastně je to i pro nás zdravé a dobré. První zásada, když přecházím na rostlinnou stravu nebo na veganství, anebo omezuju živočišnou stravu, což nemusí být vždycky první krok, nebo nemusí mít člověk vždycky jenom by cíl přejít úplně na rostlinnou stravu, ale i vlastně omezení živočišné stravy, tak vždycky zásada, musím to něčím nahradit, nemůžu jenom vynechat jíst přílohy, prostě brambory a rýži, ale musím nahradit opravdu kvalitní potravinou k tomu. Takže to je první ta zásada. Druhá věc, právě o to, což jsem teďka nakousla, tak je to, že plno lidí má představu, že když teda se rozhodnu být veganem, tak musím hned. Že tím pádem, že na to nemám, že, jo, že to prostě se nedokážu těch živočišných potravin zbavit, i když mě je třeba líto zvířat, nebo mám pocit, že opravdu to není až tak zdravé, když jím každodenně tolik živočišných potravin, ale že mi to prostě nejde. To je právě to, že to nemusí být prostě ze dne na den. Každý to máme jinak. Já jsem se třeba rozhodla vlastně ze dne na den, ale byla jsem už vegetarián, takže ono je to taky něco jiného, ale z vegetariána být veganem ze dne na den, ale nebyla to ta první myšlenka, prostě jsem to tak jako zkusila a pak vlastně jsem zjistila, že to je opravdu to, co jako v životě bych chtěla pokračovat dál, to, co mi dává smysl. Ale ne vždycky, ne každý to tak má a ne každý to dokáže, protože opravdu, než si to tělo zvykne na to, že ten přísun, prostě to spektrum těch potravin je jiný, tak to trvá. Takže může tam být prostě ze začátku třeba únava, může tam být nadýmání, může tam být takový pocit diskomfortu v břiše, když prostě zařazuju luštěniny, zařazuju prostě čerstvý ovoce, zeleninu, vlákniny vlastně hodně, nebyla jsem na to třeba předtím zvyklá. Tak tady z toho důvodu je dobrý, nebo není špatně, když začnu postupně prostě přidávat, vyhazuju živočišné potraviny, nahrazuju to tady těma a potom prostě dospěju buď k tomu, že teda mám omezený živočišné potraviny, jím je ale občas, anebo přejdu prostě na tu rostlinnou stravu plně, což samozřejmě z našeho pohledu je nejlepší, ale není to jediná cesta. Jak se zdravě stravovat. Takže ale určitě jako zdravá strava pro mě je ta, kde je omezený živočišný nebo přísun živočišných potravin. A v dnešní době je ta spotřeba prostě velká a není to dobře. Jako vidíme to na spektru onemocnění, který máme v České republice a ve světě, v té západní civilizaci, v tom civilizovaném světě. Ale k tomu se teda dostaneme potom v té druhé části. Takže toto jsou takový dva hlavní faktory. Prostě zařazovat teda, nahradit jiný potraviny a že nemusím prostě na tu rostlinnou stravu přejít hned. A co je potom dál, tak jsou jednotlivé živiny. Často se právě slýcháme nejenom od svých třeba kamarádů, známých, ale i od lékařů, že veganská strava není plnohodnotná. Bohužel přetrvává i mezi odbornou veřejností to, že je bílkovina vlastně rostlinná, že není plnohodnotná, což už je dávno překonaná informace. Ale prostě jsou tací, protože v té medicíně ne každý se zabývá výživou a ne každý reflektuje prostě ty nové informace. Ono se to ani nedá, že jo, jako by ta medicína je prostě obsáhlá, takže ne každý může být jako odborník na zdravou stravu a na nějaké novinky, ale samozřejmě potom, když to je tak jo, od těch lékařů, tak se toho často bojíme, že prostě nám bude něco chybět.
že bude nějaký problém zdravotní, takže toho se bát nemusíme, ale je pravda, že si musíme dát na pár věcí pozor. A to je, co z rostlinné stravy v dnešní době prostě nedostaneme, tak je vitamin B12. Já jsem, a to vždycky říkám, v podstatě na každé přednášce, jsem s tím sama měla problém začít suplementovat B12, protože jsem si říkala, rostlinná strava mi přijde, že je strava přirozená, že člověk jako je všežravec, ale právě to znamená, že může jíst živočišnou stravu, ale nemusí. A tak proč bych měla jakoby suplementovat nějakým potravním doplňkem, nějakou tabletkou, abych byla zdravá. Ale v podstatě je to taková jako daň za civilizaci, že tím, že už se prostě ty potraviny, které dostáváme, které koupíme si v supermarketu, nebo prostě když to vypěstujeme na zahrádce, tak je to právě něco trošku jiného, ale stejně jdeme a tu mrkev omijeme, tak není, dřív byla B12 ve vodě, teďka ji máme chlorovanou, očištěnou, dřív byla prostě na ovoce, na zelenině, kterou se vytáhla z půdy, prostě snědla se mrkev, teďka to prostě koupíme v obchodě očištěný, sterilní, už to není ani pěstovaný často jako v hlíně, takže toto je vlastně to, kde je ten přirozený zdroj B12, kterou si tělo neumí dostatečně vytvořit, tak, nebo neumí si vytvořit, tak vlastně, kterou potřebujeme suplementovat. My si sice B12 vytváříme v těle, vytváří nám ji bakterie v tlustém střevě, ale prostě až moc jako nízkou už to nedokážeme zpátky vstřebat. Takže tu suplementovat musíme právě tady z toho důvodu toho civilizačního pokroku. V živočišné výrobě nebo u dobytku je B12 taky suplementovaná, protože taky nejsou schopní, vlastně ty zvířata často nejsou vůbec venku na pastvě, takže tam vlastně taky musí v krmivu dostat umělou B12 nebo prekurzor tohoto vitamínu, takže tam v podstatě akorát je ten mezistupeň toho zvířete, ale je to vlastně taky z toho suplementu, z té tabletky. Takže tam bych neviděla až takový rozdíl u toho, jestli suplementuju teda tabletkou přímo, anebo to vezmu přes to zvíře. Takže toto je to, co opravdu jako je doporučený a souhlasím s tím, že by se B12 suplementovat měla, suplementuju. A je hodně důležitá pro náš organismus. A je to právě to vlastně jeden z těch vitaminů, který je doporučován organizacemi nutričními, že při čistě rostlinné stravě vitamin B12 se musí suplementovat. Co je další u nás v mírném pásmu, tak je vitamin D. Ten vlastně můžeme získat v létě ze sluníčka, ale prostě tím, že jsme tady v mírném pásmu, tak ho prostě přes zimu nedostaneme. A v potravě, v živočišné, v rybách, ale těch bychom stejně museli jako člověk sníst asi tolik, což by nebylo už třeba zdravý úplně kvůli těžkým kovům zase. Takže i vlastně pro normální populaci je to vitamin, který je hodně pododimenzovaný a hodně často lidi mají přes tu zimu nedostatek. Potom jsou taky ty jarní deprese a je to vlastně něco, co prostě můžeme zamezit tím, že budeme taky přes zimu suplementovat. Že přes léto jít na sluníčko, aspoň na 20 minut třeba ruce obličej bez nějakého krému a přes zimu suplementace. Takže to jsou hlavní dvě vlastně věci, které musíme, na které si musíme dávat při té rostlinné stravě pozor, ale to Dčko teda platí nejenom pro rostlinnou stravu, to platí i pro běžnou populaci v České republice. A taky stejně tak je to v doporučeních vlastně těch světových organizací nutričních, že při rostlinné stravě se suplementuje B12 a Dčko. Co je potom taková ještě další živina, nebo kterou potřebujeme, tak jsou omega-3 mastné kyseliny. Ty nemusí být suplementovaný, ty se dají hezky dostat i z potravy, ale měl by si člověk na to dávat trošičku pozor, jestli jich jí dostatek, jak v živočišné, tak v rostlinné stravě, protože oni jsou velice protektivní v rámci kardiovaskulárních chorob, takže dobré je prostě konzumovat. Hlídat si trošičku, aby jsme neměli prostě, to jsou vlastně tuky, které jsou zdraví, potom máme takové ty nezdraví, takže ty bychom, jo, třeba nasycený tuky, který já nevím, je kokosový olej, taky rostlinné vlastně třeba zdroje, ale i živočišné tuky, které nejsou úplně zdravé,
Takže to bychom si měli dělat při jakékoliv stravě. Pro rostlinou je to ideální třeba, když si, já nevím, děláte ráno kaši nebo prostě nějakou takovou věc na snídani, tak si přidat 2 lžičky lněného semínka, namletýho, a vlastně je to v podstatě přísun těch omega-3 mastných kyselin na celý den. Takže to je celkem jako jednoduchý způsob, je samozřejmě v plno dalších věcech, ale toto je jako příklad. Takže ty omega-3 mastné kyseliny. Ale normální populace, jako dospělý člověk, si to jako pohlídá, uhlídá. Co je důležité, ale třeba v těhotenství a u dětí malých, tak tam to je důležité prostě pro vývin toho plodu, pro vývin dítěte potom i. Takže tam, pokud si nejsem jistá, jestli dostatečný přísun omega-3 mastných kyselin mám, tak je vhodná klidně suplementace, například Opti-3, tak to je vlastně tam je ta denní dávka a klidně si prostě takto ty omega-3 zajistit, protože tam je to tady v tom období, je to prostě hodně důležité, aby byl ten poměr dobrý a aby jsme jich měli dostatek. Další kritické živiny jsou uváděny, ono jich je jako víc takových, na kterých by člověk měl si, nebo který jsou uváděny, že by si měl pohlídat. Železo, vápník, jod, ten máme vlastně díky jodidované soli dostatek ho. Dřív ho tolik nebylo, ale tím, že se začala jodidovat sůl, tak je dostatek, a tam právě pozor třeba u lidí, kteří, ale to platí taky pro běžně stravující, a i u lidí, kteří třeba přechází na takovou tu zdravou stravu, neslanou solí, různýma těma alternativníma solema, himalajskou solí a podobně, kde prostě, která není jodidovaná, tak potom si trošku pohlídat ty rostlinné zdroje, buď nějaké řasy, anebo třeba ve vincentce, když si dáte 2 deci vincentky za týden, myslím, to je, tak budete mít taky jodu dostatek. Jo? Takže tam si to trošku pohlídat, pokud se nesolím jako běžnou solí, nebo solím málo hodně. Takže tam je jod, ale to říkám, to je prostě pro všechny druhy stravování. A co je tak železo, toho bych se nebála, to se v rostlinné stravě vyskytuje dostatečně. Ať už v různých těch pseudoobilovinách, jáh, litvino, nebo prostě v listové zelenině. Takže tam si myslím, že nedostatek příliš nebývá. Rozdíl je právě v tom, že železem se můžeme předávkovat. Takže tam častější bývá právě, když se jí třeba hodně jako živočišné stravy, tak tam nám selhávají takový ty naše... To mě vypadlo to slovo, ale to nevadí. Prostě selhává nám takový ty mechanismy kontrolní. Tak, kontrolní mechanismy. Protože my máme vlastně, když máme z rostlinné stravy nebo i z živočišné, máme nehemové železo, tak to tělo si to samo kontroluje, kolik ho přijme, kolik ho vstřebá, a jako není možná intoxikace. Ale když je hemové železo, který je obsažený vlastně jenom v živočišné stravě, tak tam tady ty kontrolní mechanismy nefungují a vlastně vstřebává se všechno to hemové železo. Takže tam naopak se může stát, že prostě zvlášť třeba u mužů, kteří nemají úplně jako přirozený jako úbytek železa, u žen je to v rámci menstruačního cyklu, třeba nějaká ta ztráta, tak ale u mužů je to častější, že může docházet prostě k tomu, že vlastně v těle je potom toho železa přebytek, a dává se to právě do souvislosti třeba s neurodegenerativními chorobami, s Alzheimerem a podobně, když máme nadbytek železa. Takže tam si myslím, že tam je taky výhoda velká rostlinné stravě, že prostě to železo, ty kontrolní mechanismy máme a nemusíme se tohoto bát. A co je poslední, co bych asi tak chtěla zmínit, ono je těch různých živin víc, o kterých se dá bavit,
a který slýcháme, ale tak je vápník. U vápníků je to tak, že tam by si to člověk měl trošičku pohlídat, jestli opravdu dostatek má. Oni jsou, existují vlastně různé fortifikované potraviny, mlíka nebo tofu srážený vápníkem, který se doporučují právě třeba v nějakých těch vývojových fázích, hlavně aby vápníku bylo opravdu dostatek. Ale některé rostlinné zdroje, jako třeba brokolice, tak má vlastně vstřebatelnost vápníku lepší než trošku lepší než mlíko. Takže vápníku se bát nemusíme, ale v takových těch rizikových třeba růstových obdobích, tak si na to dát pozor. Je důležitý právě tady u toho mít hlavně dostatek vitamínu D, protože právě když mám dostatek vitamínu D, tak se mi vápník vstřebává a jsou právě studie, že v podstatě ty hodnoty, které jsou udávané jako optimální, takže nejsou nutné splnit, můžeme trošku ten vápník i třeba normálně 1000 mg, ale že i 500 až 800 mg nebo nad 500 mg, že je v podstatě dostatečné, pokud mám dostatečný přísun Dčka. Ale jsou to studie, které vznikají a vypadá to vlastně, že opravdu tam závisí, nebo to víme a je, že to závisí na vitaminu D, protože ten nám vlastně ten vápník potom pomáhá vstřebávat, ale že to opravdu závisí na tom, aby jsme měli Dčka dostatek a to bývá častější třeba problém, jo? Že bývá nedostatek vitaminu D. Tak, to je k těm živinám asi všecko. Co jsem chtěla říct, tak teďka to vypadá, kdyby si každý vegan musel dávat na všecko pozor. Tak to tak není. Je plno živin, který naopak jsou třeba v běžné stravě jako problematický, jako je vláknina, která prostě v živočišné stravě vůbec není. Vegan jí má plno, protože jí zeleninu, ovoce, luštěniny, obiloviny, tam je plno vlákniny a ta je velice zdravý, prospěšná. Takže tam je naopak třeba nedostatek, měl by si na to dávat pozor, běžně se stravující. Bývá často nedostatek. Potom různý právě vitamíny, minerály, stopové prvky, které jsou v té pestré stravě, která ta rostlina nabízí, tak může chybět v rostlinné stravě, v živočišné nebo v té běžně se stravující populaci. Může tam chybět zase třeba kyselina listová. Jo, jsou zase jiný spektrum vitaminů a minerálů, na který by si člověk běžně se stravující měl dávat pozor. A o tom se už mluví třeba méně. Jo, o vláknině ještě asi jo, ale o těch dalších ne úplně tolik. Takže ono v podstatě ta výživa, ono dřív totiž bylo to, že člověk prostě jedl to, co tak přirozeně, že jo, to, co si vypěstoval, to, co prostě bylo, jo, teďka prostě ten výběr těch potravin je takový, že jako jíst nezdravě je velice jednoduché a snadné, jo, takže tam problém bývá opravdu ve velké části populace. A k tomu se dostávám právě k tomu, že, nebo tímto se dostávám k tomu, že je rozdíl mezi tou nezdravou, o tom jsem mluvila už na začátku, ale co je teďka problematické, říká se tomu junk food, stravování, a to je právě velice populární, protože je to stravování, kdy se jí polotovary, nebo prostě různý takový ty jako smažený jídla, prostě, jo, Coca-Cola třeba, takový, co jsou veganské věci, ale prostě ne vůbec zdravé. Takže tam potom opravdu je rozdíl, když se stravují junk food a nebo když se stravují celistvou rostlinnou stravou. A neměl by člověk srovnávat vlastně tady ty dvě, jakože je to všecko rostlinná strava, ale je tam velký rozdíl v tom zdravotním přínosu toho junk foodu, ale to je i běžně stravující, že když se někdo stravuje v KFCčku nebo v McDonaldu, tak prostě asi o zdravé stravě úplně mluvit nemůžeme. Takže tam je problém i v té běžné populaci. Takže na toto pozor a to obecně člověk prostě, jak se říká, vždycky dáváme si do toho těla jako sami pro sebe energii, takže bychom měli trošku myslet na to, co jíme, a měli bychom trošku myslet na to i, jestli se nám nevyplatí za to třeba trošku, jo, i připlatit za kvalitní potraviny, nebo ono tam nejde ani tak o to, že by to bylo dražší, jo, protože luštěniny máte za pár korun, jo, obiloviny taky. Zelenina, ovoce, to by měl jíst každý, takže tam neušetříte ani, když se stravujete běžně. Jo, takže ono, zase jsou potraviny, které jsou třeba dražší samozřejmě, ale jsou zase potraviny, které jsou levnější a hlavně jde o naše zdraví a potom ušetříme vlastně na tom, že nemusíme zatěžovat náš zdravotní systém.
A co je důležité, tak ještě pitný režim, ten jsem úplně opomněla a ten je důležitý samozřejmě u všech lidí a nejlepší je čistá voda, když tak nějaký čaje a prospěšnost je třeba i u kávy, se říká, ale třeba alkohol. V podstatě dřív se říkalo, že zdravá je 2 deci vína nebo prostě 1 štamprle, že nevadí, ale ukazuje se, že opravdu ten alkohol jako nejlepší je prostě ho nepít. Jo? Takže voda a eventuálně čaje a dostatek. Tak, tím bych asi uzavřela tu první část. A ta byla taková delší, tak doufám, že jsem vás úplně nějak neodradila a neumořila. Nějaké dotazy? Tak, stačí na pokrytí omega 3 denně 10 chia semínek a 20 gramů vlašských ořechů podle kronometra, jo, len čisto stačí aj na konverziu na EPA a DHA. 10, jo, to si myslím, že ano, no. Ono opravdu je jako, jo, jedna vlastně, 2 lžičky a 10 gramů, jo, tak to by mělo stačit. Podle kronometru. Samozřejmě my bychom měli, ale mít to, měl být ideálně i nějaký poměr, jako těch omega-3 mastných kyselin a omega-6 a těch nenasycených mastných kyselin. Takže bychom neměli to zase přibíjet nějakýma, že v podstatě, aby nebylo těch tuků moc, jo? Aby tam potom byla ta konverze jako dobrá. Tak, teď další dotaz. Jaký je ideální denní příjem D3 suplementace? Ve studiích je velký rozptyl od 18 do 4000. Jo, no 4000 jednotek je už ta jako maximální denní dávka. Jo, tam nad 4000 bychom už jít neměli, tam, protože vitaminem D3 se můžeme intoxikovat. Takže předávkovat, takže nad 4000 jednotek za den bychom jít neměli. A co je klasicky je 600 až 800 jednotek, někde se udává 1000, je ta denní dávka, jako když suplementuji jakoby profilakticky, když vím, že nemám nedostatek, jo, když to suplementuju prostě od toho, tady u nás v České republice stačí třeba od října do března, jo, podle prostě taky samozřejmě počasí, že jo, když byl teďka duben třeba takový jako neslunný, tak ještě ten duben se mohlo taky, ale mělo by stačit 600 až 800 jednotek a říkám, někde se doporučuje i 1000, ale když mám třeba nedostatek, tak potom už 1000 až 2000. No. Je pravda, že právě třeba jsou názory nebo doporučení, že se má suplementovat i třeba 2000 za den, že pak právě se dobře střebává i ten vápník, že tím to je dávka, kterou se nepředávkuju, takže i toto je možnost. Jo? Ale klasicky doporučení 600 jednotek za den. Tak, další dotaz. Dobrý den, co říkáte na vegany děti? Nemám s tím vůbec problém, mám vlastně i 2 synovce, kteří jsou oba vegané a je to vlastně podle doporučení zdravotnických organizací ve světě, tak pro vegan děti není problém, když se vlastně dodržuje ta suplementace. Musím si dávat pozor na B12, vitamin D, tam samozřejmě i na ty omega-3 mastné kyseliny a hlídat prostě to pestrý stravování, což je u dětí samozřejmě občas problém, ale to je i v tom běžném stravování, že jo, takový ty prostě období, kdy to dítě jí jenom nějaký rohlík a nic jiného v podstatě třeba ani nechce, tak to asi zažilo hodně rodičů, ale to prostě tak jako může být, ale určitě dbát na tu pestrou stravu. A v podstatě ty zdravotnické organizace s tím problém nemají. Jo? Doporučují tam všude, že by si člověk třeba, když si není jistý, nebo i jako, jo, že je vhodný třeba to skonzultovat s nějakým nutricionistou, jestli opravdu, jo, na co si dávat pozor a jestli ta strava je vyvážená. A co se týče naší organizace pediatrické společnosti, tak tam, nebo té výživové společnosti české,
tak tam ty doporučení jsou jiný. Tam vlastně nedoporučují dětem, kojícím a těhotným veganský způsob stravování, ale vychází to spíš z nějakých starších doporučení Evropské komise, než které nejsou prostě aktuální. Kam v těch světových organizacích, jak v Americe, Kanada, Británie, tak tam ty doporučení jsou, že prostě to možné je a zdravé. Takže já u dětí nemám problém, ale určitě dbát na to, aby suplementovali B12, to určitě ADčko přes tu zimu. No, tam zvlášť v tom vývoji, a tam bych klidně i ty omega-3, jako pokud vám dítě nebude jíst nějaký lněný semínko nebo prostě jo, tady ty věci, tak tam i ty omega-3 bych doplnila. Tak, dokáže si naše tělo vytvořit zásobu všech vitaminů a minerálů, nebo je třeba hlídat si vše každý den? Jako příklad třeba ty omega-3 nebo vápník, díky. Zásobu ano. A vlastně jo, zásobárny máme, určitě když to nepohlídám jeden den, tak se nic nestane, ale obecně jako v rámci třeba týdnu, třeba i to, já nevím, Dčko jde doplňovat jako nárazově, jo, nebo B12 taky jde doplňovat nárazově, ale čím jako míň krát za týden třeba nebo za měsíc to užiju, tak musím o to vyšší dávku, jako nepoměrně, protože ono se tam potom vstřebá prostě v poměru jakoby méně, takže musím zvyšovat ty dávky násobně. Ale myslím si, že není asi, jako nenapadá mě žádný vitamin a minerál, který bych musela hlídat úplně denně. To jako si myslím, že asi ne. Že to stačí opravdu jako v rámci toho jo, těch pár dní. Jako samozřejmě člověk by měl jíst pestře, a když třeba jsou aj takový ty jednodenní půsty a ty se i doporučí jako berou jako vhodný způsob, jo, když držím jeden den půst, takže to tomu tělu nevadí. Takže i tady z toho hlediska je to asi v pohodě. Tak. Dobrý den, mám 4měsíční holčičku a chtěla bych, aby jedla vegansky. Tak se chci zeptat, co si o tom myslíte. Všichni mě od toho totiž zrazují, že malé bude chybět to a ono. Jsem vegan z etických důvodů, tak na to jsem asi odpověděla už tady vlastně na ten dotaz, takže nemám s tím problém. A určitě, pokud s tím jako problém máte, ví, že se bojíte, tak se můžete obrátit právě třeba na nutriční specialisty nebo na podívat se na stránky České veganské společnosti a tam je plno informací, letáčků vlastně o tom, jak, jako na co si dát pozor. Je tam letáček vlastně výživa v dětství a v těhotenství a podobně. Takže na to se podívejte, Česká veganská společnost CZ nebo veganská společnost CZ a tam je plno informací. A dá se tam vlastně obrátit i na ten zdravotní tým, kdy oni vám pomůžou poradí přímo ve vaší konkrétní situaci. A je tam vlastně, existuje už i vlastně jako nutriční terapeuty, kteří se třeba věnují vyloženě rostlinné stravě a dokážou vlastně poradit i takto individuálně. Jo, ale takže to se doufám, že jsem odpověděla a to je, myslím, že tady ještě se podívám tady na dotazy. Tak, čekejte. Co za živiny si musím jako vegan opravdu hlídat? Respektive pokud se stravuji konvenčně, nehlídám si většinou nic. Takže jsou na tom vegani jinak a musí si něco opravdu hlídat? Nebo fakt hlídat? Díky. No to právě ono, že ono by se i běžně stravující hlídat ty živiny měl, což se většinou neděje. A proto tady máme tolik pacientů a tolik lidí, kteří prostě nejsou zdraví. Takže to určitě reflektuje to, jak se k tomu tělu chováme a jak se stravujeme. A vegan by si měl hlídat živiny ty suplementy, takže B12, Dčko. A opravdu myslím si, že cíleně, že spíš tak si jako do toho zaběhnout a že když se budu stravovat pestře, budu mít pestrý stravování, těch 5 základních bodů, co jsem říkala, obiloviny, luštěniny, zelenina, ovoce, ořechy, semena nebo 6, tak když budu mít toto pestře zastoupeno, tak si myslím, že jako já si nehlídám, nepočítám si, kolik mám živin v každém jídle, jo, pomocí kronometru nebo něčeho takového, takže jako myslím si, že to není nutné.
ale tady na ty základní bych prostě, trošku bych si pohlídala asi vápník a to železo, spíš kvůli tomu, že třeba někdo nejí prostě dostatek tady těch, jo, třeba ty listové zeleniny a tak. Ale když budete jíst pestře, tak si to nemusíte hlídat v podstatě nějak denně. A co je, no a u těch běžně se stravujících, tam bývá problém fakt ve vláknině, v kyselině listové, v nedostatku ovoce, zeleniny, takže tam, ale nemyslím si, že je to dobře. Měli by se to hlídat taky všichni. Je to naše tělo a když ho chceme mít zdravé, tak bychom se k němu měli tak i chovat. Tak, dobrý den. Jo. To nic, to nebyla otázka, to byl koment kolektivu pro zvířata. Tak, co přesně se musí říct doktorce, doktorovi, aby bylo analyzováno při analýze krvi? Teďka nevím, co přesně se myslí, jako jaká živina, nebo jako obecně. Asi nevím, na co se úplně ptáte, paní Petra Průza, tak jestli můžete do komentu ještě dát ten dotaz nějak trošku jako skonkretizovat. A já zatím přepnu další. Mám obavu, že jím příliš mnoho sojových výrobků. Můžu se tím nějak uškodit? Děkuji. Myslím si, že ne. Samozřejmě mělo by to být pestrý, ty luštěniny by měly být zahrnuty jako v různých, nemělo by to stát jenom na soje, ale soja má plno jako dobrých živin, obsahuje fytohormony, obsahuje prostě jo, bílkoviny, vlákninu, jako je to dobrá potravina. Takže myslím si, že sojou si ublížit nemůžete, ale je pravda, že by měla být ta strava pestrá, jo, neměla by být prostě jednostranná. Jo, ale když budete mít soju každý den, a třeba i dvakrát nebo třikrát, tak si myslím, že se jako nic nestane. Jo? Ale aby to nebylo na úkor třeba ostatních potravin, že zařazovat ty potraviny prostě, jo, pestře. Ale byly nějaké studie, ono se právě traduje v určitých kolektivech, že soja je škodlivá, že může mít vliv na třeba na rakovinu, protože jsou tam hormony, ale to jsou hormony, které nejsou aktivní a které neovlivňují nějak, naopak třeba u nádoru prostaty prsu, kde ta hormonální aktivita je, tak soja má velké výhody, takže tam se vůbec jakoby nějakého jako škodlivosti tady v tomto ohledu bát nemusíte. Tak, co další? Můžu si vytvořit alergii na potraviny, kterou konzumuji často, například ta soja? Děkuji. Tak obecně alergie se můžou vytvořit, takže jako, jo, vždycky to souvisí s nějakou asi nepohodou prostě toho organismu, takže kdybych, ale nemyslím si, že to je úplně na základě toho, jak často jím, ale alergie prostě můžou vznikat věkem, takže, ale nemyslím si, že by to bylo záviselo na tom, že ji budu jíst hodně. Promiňte, slyšela jsem, že klasická analýza krvi nepřesně zjistí, jestli je dostatek B12, a zinek a selen a takové věci se normálně netestují. Dostatek omega-3 mastných kyselin asi taky ne. Mně se to furt přeto. Jsou někde parametry, které by se přesně měly analyzovat? Promiňte, jo. No, dostatek vitaminu B12 se analyzuje prostě různými způsoby. A když si zjistím hladinu B12, nemusí to být úplně jako dobrá cesta. Dobrá je kyselina metylmalonová, ale ta se tady myslím, že netestuje teďka. Ta hladina homocysteinu dobře ukazuje vlastně B12, ale jestli tady ty krevní testy jsou když tak právě hezky zhrnuty, tak je na tom webu ČVSky, když si zadáte prostě zdraví a vitamíny, tak vitamin B12 tam je vyloženě napsaný, který hladiny a čeho si máte nechat otestovat. Selen a zinek je pravda, že se netestují klasicky, netestují se ani omega-3 mastné kyseliny. Obecně, co si z té krve můžu, tak je dobrý krevní obraz, ten nám ukáže taky třeba na dostatek železa. Železo, tam taky se testují různý spektrum takových jako vazebná kapacita železa, feritin a tak. A to je taky vlastně na těch stránkách České veganské společnosti, protože teďka to tady, když
budu vyjmenovávat, tak si to stejně asi člověk nepochytí, takže podívejte se tam na ty stránky, ale obecně pokud chcete vědět, jestli máte jako, jestli se zdravě stravujete, jestli tam máte ty základní parametry, tak prostě základní biochemie, základní krevní obraz, plus teda to železo, vitamin B12, tam teda forma toho, buď toho homocysteinu nebo té kyseliny metylmalonové a potom ještě vitamin D, ten se dá taky z krve vzít. A to je asi všecko, si myslím. A vápník taky se teda dá vzít. Hořčík. Tak. A já si myslím, že to je asi teďka všecko, co byste se chtěli zeptat. A jo, a tady akorát, teď jsem koukl na profil na Instagram, jo, jaký máte názor na avokádo, prosím? Na avokádo mám názor, že je to výborná potravina a pro lidi, kteří to mají jako lokální potravinu, tak super. Problém je spíš ekologický, já jsem si avokádo občas teda koupím, ale ekologicky to není úplně dobrá potravina, protože se pěstuje na, spotřebuje hodně vody a pěstuje se prostě na velkých plantážích, tváří se už nějaká avokádová mafie a podobně, takže jako obecně to není spíš tady z těch důvodů etických, ekologických vhodná potravina, ale jinak jo, jinak jako nutričně je výborná potravina. Je tam vyvážený poměr omega-3, omega-6 a plno dalších živin. Tak. Tak jo, teďka jsem měla pocit, že už končíme, my máme ještě před sebou druhou půlku, takže já už se teďka dostanu k té druhé půlce, trošku se na to posilním. A ta už nebude tak dlouhá. Tak, já se tady podívám do svého taháčku, o čem jsem chtěla mluvit. Tak jak bylo vlastně v tom obsahu toho streamu, tak jsou to benefity rostlinné stravy, celistvá rostlinná strava a novinky z mezinárodní spolupráce PAN. Já jsem už tady ty témata v podstatě jako nakousla, ale teďka bych to teda zkusila tak nějak jako prostě zesumírovat dohromady. Co jsou benefity vlastně rostlinné stravy? Nejdřív začnu možná tou celistvou rostlinnou stravou. Celistvá rostlinná strava je totiž jako velký rozdíl, jestli se stravuje rostlině, tím junk food nebo celistvou rostlinnou stravou nebo prostě aspoň částečně co nejvíc celistvou rostlinnou stravou. Celistvá rostlinná strava znamená, že v podstatě se stravuju těma základníma potravinama, takže že se snažím co nejméně zpracované potraviny, že si dám do salátu třeba příklad olivy, místo toho, abych si to zalila olivovým olejem. Jo? Že si vezmu čerstvou zeleninu, ovoce, místo toho, abych třeba použila džus. Jo? Nebo se napila džusu. Takže prostě co nejméně zpracované potraviny, celozrnné potraviny, tam je důležitý právě to třeba u těch obilovin, pseudoobilovin, prostě pečiva. Není špatný, pečivo není špatný, ale je špatný, jako je nezdravý, nebo není zdravotně výhodný, když budu jíst třeba bílý rohlík, bílý pečivo. To je nutričně vlastně takový jako chabý. Jo, tam je, to je z bílé prostě z mouky, není tam ta celozrnná, není tam vlastně odstraňuje se ta obilka, která má právě ty mikronutrienty, kterými potřebujeme, má hodně vlákniny a tím vlastně tím zpracováním my tady o to přicházíme. Takže bílý rohlík třeba pro mě jako zbytečný. Jo, samozřejmě na chuť dobrý, jednou za čas si ho můžu dát. Ale preferuju prostě celozrnné pečivo. Dávám pozor, abych třeba nekupovala nějaký polotovary barvený, protože co je jako tmavý, neznamená, že je to celozrnný, neznamená, že je to zdravý, může to být dobarvovaný nějakým karamelem. Takže je to moje tělo, měla bych si dávat pozor, co si kupuju za pečivo. Já jsem se naučila po x letech marného snažení upéct kváskový chleba, tak se mi to konečně po x letech v lockdownu podařilo, takže děkuju lockdowne aspoň za toto. A takže já třeba si dělám svůj kváskový chleba
A tím pádem vím, že prostě ten kváskový chleba má mnohem větší jako zdravotní benefity než prostě klasický jako z kvasnic. Je tam mnohem víc živin, proto tělo je to zdravější. Takže potom, i když si dáte třeba chleba s nějakým, já nevím, humusem, tak máte prostě výbornou svačinu. Takže celistvá rostlinná strava, co nejméně zpracované potraviny a celozrnné pečivo. Jo, stejně tak třeba těstoviny. Radši preferovat celozrnné těstoviny. Některé nejsou třeba dobrý úplně, ale jsou prostě těstoviny, které zkoušet ty značky. Když vám nebude chutnat jeden typ celozrnných těstovin, tak na tom nezanevřít, protože já jsem odzkoušela víc značek a opravdu v tom rozdíl je, stejně tak jak v klasických bílých těstovinách, tak i v těch celozrnných prostě rozdíl je chuťový, takže zkusit třeba víc značek, zkusit, co mě chutná víc. A preferovat tady tyhle potraviny. Když už jím vlastně něco, co mě dává základ toho jídla, tak by to prostě mělo být plnohodnotný. Takže ta celistvá rostlinná strava má toto jako základ, že prostě opravdu ty co nejméně zpracované potraviny, nejlíp stravitelné formě. A to je, jo, to je to, co jsem se k tomu chtěla ještě dostat, že u toho rostlinného stravování je důležitá i úprava. Protože rostlinná strava obsahuje třeba různé antinutriční látky, který třeba u luštěnin, který právě můžeme odstranit tím, že je třeba namočíme. Že jo? Každá luštěnina nějak jinak dlouho namáčená. Vždycky to najdete na obalu těch luštěnin nebo prostě na internetu, jestli kupujete s bezobalovým, ale některé luštěniny stačí 4 hodiny, některé přes noc, pak sliju tu vodu, právě s tím se mi odplaví ty antinutriční látky a střebám mnohem víc živin, než bych vstřebala, když bych toto neudělala. Stejně tak třeba namočit přes noc ořechy, ráno to slít, taky výborný, protože odstraním ty antinutriční látky. Mám to mnohem lépe stravitelné, dostanu z toho víc živin. Fermentace, fermentovaná soja, tempeh vlastně, taky hrozně moc živin tady tím způsobem přípravy, klíčení, taky výborná cesta. Musím si dávat pozor, aby to nebylo, abych nekupovala prostě nějaký tady u toho třeba, abych nekupovala nějaký klíčky už, třeba když si klíčí lidi doma, tak je to dobrý. Dávat si pozor u těch kupovaných, aby nebyly potom nějaký plísně a tak chytá to víc jako než normální třeba zelenina, ovoce nebo ty luštěniny, tak to chytá víc plísně. Takže abych si spíš neuškodila. A třeba na vstřebání železa. Je dobrý, když jím nějakou potravinu, která obsahuje železo, jako třeba já ráno jím ty jáhly, tak nedat si k tomu kafe nebo čaj, protože to mě to vstřebávání trošku zpomalí, zhorší. Naopak si tam dát právě třeba to ovoce, který má vitamin C, který mě to vstřebávání železa zlepší. Jo? Takže potom z toho vlastně vytáhnu z té potraviny mnohem víc nutričních látek, než bych vytáhla, kdybych si to třeba ovoce k tomu nedala. Takže jsou takovýhle fígle, který je dobrý vědět, znát. Jsou to různý tady ty právě úpravy, to namáčení, to fermentace a nenapadá mě teďka plus teda to železo třeba s tím vitaminem C, nenapadá mě nic teďka dalšího, ale takže na to si dát taky jako by pozor, zjistit si třeba, jak ty potraviny opravdu upravit a abych se potraviny dostala prostě co nejvíc. No. A je to v podstatě, jde o to, ono to tak vypadá, že člověk musí hrozně snažit, že to je hrozně vlastně jako by otrava, ale ono naopak, jako když jíte pestře a jíte vlastně, tak vás ta příprava bude potom bavit, že jo, bude jako, když si člověk upravuje jídlo tak, aby bylo chutný, což ta veganská strava prostě chutná je, protože když odstraníte ty živočišné věci, nebo odstraníte z jídelníčku, vyřadíte, nebo prostě omezíte, tak ono začnete ty chutě taky vnímat úplně jinak, jo. Vlastně začnete je vnímat mnohem jemnějc, to, co dřív vám přišlo jalový, najednou cítíte ty chutě. Takže ono je to, naopak ta veganská strava je strašně pestrá, a je to jako zábava i to jídlo, jo? A když vidíte, že vám to opravdu jako dodává tomu tělu energii, že vás to prostě neodstaví po obědě na 3 hodiny, že musíte trávit to těžký maso nebo něco takového, tak je to vlastně mnohem jako pro člověka lepší.
Co je, takže to je vlastně rozdíl mezi tou klasickým jako stravováním, že jím vegansky nebo rostlině, a celiství rostlinní stravování. A tam právě jsou i ty benefity potom rostlinné stravy. Ono i to veganství jako takový, i to, že vyřadíte vlastně ty živočišné potraviny, tak už jako to je krok, který, nebo je omezíte hodně, tak už to je krok, který prostě tomu tělu jako dodá, nebo přestanete mu dávat látky, které třeba nejsou úplně výhodné zdravotně, například třeba uzeniny, ty jsou brané už jako karcinogen, v podstatě na stejné úrovni jako kouření. Nevím, proč se o tom tak málo mluví, proč se, jako ano, každý vám řekne, no, uzeniny nejsou dobrý, ale proč se to třeba nezakáže, úplně těm pacientům nezakazuje, ale třeba uzeniny vůbec, jo, by neměly být. Červený maso taky, prostě mnoho jako zdravotních nevýhod, jo, takže pokud maso, tak preferovat fakt, když tak teda to jako líbový, to bílý, ryby a podobně. Ale my se tady chceme bavit spíš právě o těch výhodách toho, kdy to ty živočišné potraviny vynecháme úplně. Ale i to dostatečný právě chci být jako, jo, zase ne úplně jednostranná, protože i to výrazné omezení živočišných potravin pro člověka benefit prostě bude mít. Jo. Neví se přesně, kolik procent živočišné stravy můžu v jídelníčku nechat, abych měla stejný benefit, jak čistě rostlinná strava. To si myslím, že jsou odhady třeba jako 95%, 92%, ale to, že se jako neví, takže za mě určitě čistě rostlinná strava lepší. Ale protože tam má ten, i ten přínos jako etický, ekologický a teda ta zdravotní výhoda tam taky je. Jaký jsou benefity? Benefity jsou v prevenci. Hodně prevence, hodně vlastně onemocnění, ale i léčba. Třeba když se budete stravovat čistě rostlině, tak většinou je to boj proti obezitě, s tím spojeným takový ty vlastně ten metabolický syndrom, takový ty klasický problematický problémy naší doby. Jo? Obezita, vysoký tlak, cukrovka, kardiovaskulární choroby, takže nejenom ten tlak, ale i infarkt, mrtvička, vlastně ischemie dolních končetin třeba, jo, vlastně taky ty, všechny tady ty věci. Ona ta rostlinná strava zaprvé neobsahuje vůbec cholesterol, my si cholesterol nějaký tvoříme sami a ten nám dostačuje, my ho jako potřebujeme, ale stačí nám ten náš vlastní. Neobsahuje cholesterol a i poměr vlastně těch tuků, že tam je v té živočišné straně hodně těch nasycených tuků, takže i ten poměr těch tuků je vlastně, to lipidový spektrum je prostě výhodný, jo? Takže není to jenom o cholesterolu, je to i o celkově o těch tucích. Takže to je právě v té prevenci kardiovaskulárních chorob, což je pořád číslo jedna na jako úmrtnosti, tak tam je ten benefit velký. Jo? A to jsou velké studie, které to zjišťují a jsou i jako doporučení prostě omezovat jakoby ty živočišné potraviny a zařazovat opravdu tu rostlinnou stravu víc. Neříkám, že ty doporučení jsou u nás. V České republice zatím bohužel není na stravování obecně úplně velký jako důraz. Jo? Je to hodně podceněná. Hodně věcí se řeší prostě lékama a prevence se řeší jako míň, než by měla. Prevence by měla být základ pro doktora, protože když mám prevenci, tak mám méně chorob, tak mám zdravou populaci a to je to, co chceme. Nechceme léčit až ty důsledky, my chceme tu zdravou populaci. Takže prevence, základ jako medicíny a bohužel tady trošku jakoby u nás selhává, není to jenom na obranu, není to jenom náma, lékařama, je to i tou populací, která to vyžaduje. Jo? Ale samozřejmě my, lékaři, bychom za to měli být trošku víc odpovědní a měli bychom jako na toto důraz klást. Takže prevence kardiovaskulárních chorob, prevence obezity a prevence rakoviny, jo, taky další prostě velký, je to můj obor, takže je to prostě věc, která u té rostlinné stravy v rámci třeba rakovina tlustého střeva vyloženě souvislost s živočišným stravováním. Neříkám, že vegan nemůže mít rakovinu tlustého střeva, jo, neznamená to, že prostě jednoho vegana nepotkáte, který měl rakovinu tlustého střeva, ale bude jich opoměrně o hodně méně než prostě ti, kteří se stravují živočišně. Stejně tak rakovina prsu, rakovina prostaty. Tam se ukazuje, že třeba méně škodlivé je
maso než třeba mléko. Mléko tam v tom vychází hůř. Jo, jsou i doporučení třeba, že opravdu se naznačuje, že třeba u té rakoviny prostaty vyloženě ty mléčné výrobky nejsou jako úplně vhodný. Jo, zase není to tady prostě v České republice. Je to třeba, četla jsem to na stránkách onkologické asociace americké, že tam vyloženě mají napsaný jako ano, je to prostě rizikový faktor. Jo, mléčné výrobky, mléko. U nás se o tom zas tak na to ten důraz neklade a spíš se to ještě jakoby nepojmulo. Takže naopak u nás třeba v onkologii se dbá spíš na to, aby bylo dostatek bílkovin, takže naopak se bohužel přidávají živočišné bílkoviny. Jo? Což si myslím, že je cesta jako krok zpátky a doufám, že právě díky tomu působení naší organizace, o které budu za chvilku mluvit, se toto jako zlomí a podaří se tady ten směr jako zvrátit. Terapie, to jsme mluvili o prevenci, jak léčit. Léčit jsou právě kliniky, ne tady, ale jsou kliniky ve světě, kde vyloženě léčí přechodem na rostlinnou stravu, právě na tu celistvou rostlinnou stravu, tam je to hodně jako rozdíl, že jo? Jak to stravování pojmout, a léčí tam právě vysoký tlak, léčí tam hypercholesterolemii. Když nemám v rostlinné stravě cholesterol, ano, nemusím potom jíst žádné tabletky a můžu opravdu ten cholesterol mít v normě. Jo, tam mám pár pacientů, kteří přešli na rostlinnou stravu, měli vysoký cholesterol a bez léčby se to samozřejmě upravuje. Jo, upraví se to do normy, protože prostě ten cholesterol s tím souvisí, s tou živočišnou stravou. Vysoký tlak, kardiovaskulární choroby, taky může, jsou studie, který dělal třeba v Americe pan doktor, a teďka si nespomenu na jeho jméno, ale dělal vlastně studie na pacientech, kteří měli po infarktu, měli srdíčko už řekněme na odpis, prognóza špatná v rámci měsíců let, jednoho, dvou, a vlastně přechodem na rostlinnou stravu tam má zdokumentováno vyloženě kazuistiky, kdy vidíme na jednom obrázku koronarografii, což je vlastně radiologický těch cév poškozených srdečních, jako před přechodem na tu stravu, kdy ty cévy jsou opravdu jako špatně průchodné, jsou tam prostě pláty aterosklerotické a podobně, což by člověk řekl prostě už nevratné změny, a po přechodu na rostlinnou stravu ta angiografie vypadá úplně jinak, úplně čisté, samozřejmě po nějaké době, není to hned ze dne na den, ale prostě vlastně věci, které se zdály být nevratné, tak se vrátily prostě do normy a ty pacienti žili dalších x let. Jo. Takže i takovéhle kazuistiky, i takovéhle studie existují a ten přínos té rostlinné stravy v tomhle ohledu je prostě výborný. Jo. Co se týče rakoviny, pan doktor Orniš třeba dělal studie u rakoviny prostaty a nebo u rakoviny prsu, kdy studoval zaprvé jako u té rakoviny prostaty, i tam se sleduje hladina PSA, prostatického antigenu, který vlastně se zvyšuje, když má pacient rakovinu, tak se zvyšuje. A je část pacientů, kde jenom sledujeme bez nějaké léčby, když mají nízké riziko toho, že se to prostě nějak rozšíří, a sledujeme vývoj toho PSA, a třeba když se to zvýší, tak už teda přistupujeme k léčbě. A tady ty pacienty pan doktor Orniš vlastně převedl na tu rostlinnou stravu a měl vlastně i kontrolní rameno s tou běžnou stravou, a byl tam výrazný rozdíl vlastně v tom, kolik pacientů se dostalo k léčbě v tom běžné populaci a kolik při tom přechodu na tu rostlinnou stravu. A i vlastně, když dělal krevní testy, jak vlastně na sklíčku v podstatě jako by in vitro, tak jak ty buňky toho člověka, imunitní systém, jak reaguje na buňky nádorový vlastně před, to děláme u té rakoviny prsu právě u žen, že po 14 dnech, což je docela dost málo, tak vlastně jak reaguje krevní ty imunitní buňky před tím, než přechodem na rostlinnou stravu a po něm. A vloženě jako ten imunitní systém proti těm rakovinným buňkám fungoval prostě o hodně lépe
po přechodu na tu rostlinnou stravu. Takže tam je určitě prostor na další studie a jsou ale různé i epidemiologické studie, velká čínská studie, kde opravdu vychází epidemiologicky, kde se konzumuje méně živočišných potravin, kde se konzumuje nebo vůbec, nebo málo, tak opravdu ta zátěž kardiovaskulární, zátěž obezitou, metabolickým syndromem a typy rakoviny určitými, tak prostě je tam výrazný rozdíl, jo, v benefit té rostlinné stravy. Tak, a co jsem chtěla ještě zmínit? Jo, ještě jsem chtěla zmínit to, že pro sportovce, protože to je častý taky dotaz, jestli když člověk sportuje nebo kus chlapa, přece nemůže být, když pracuje fyzicky, tak nemůže být vegan, tak určitě podívejte se na stránky třeba Vegan Fighter, kde jsou prostě sportovci vrcholoví, kteří jsou vegani, rozhodně to nejsou nějaký chlapi ženský bez svalů, naopak. A je to věc, kterou nepotřebujete živočišné bílkoviny na to, aby člověk měl svaly, aby měl sílu, a naopak plno sportovců přechází třeba i právě kvůli tomu výkonu na rostlinnou stravu, protože zjistili, že čas na tu regeneraci je menší, že ta živočišná strava opravdu jako by víc jako vlastně vás dává do útlumu a že naopak ta rostlinná strava je to lehčí jídlo, takže jste víc v kondici a třeba takový ty vytrvalostní sporty, běž a podobně, tak atleti, tak taky přechází hodně na veganskou stravu mezi sportovci právě různých bojových umění a silových sportů je taky hodně veganů. Tak. A to jsem asi chtěla říct toto. A co je ještě, tak je poslední část. A to je pána novinky vlastně z mezinárodní spolupráce. To bude nejkratší asi, to jsem chtěla jenom tak zmínit, abyste věděli, o co se jedná. Je to vlastně asociace, která je mezinárodní, vznikla, ten základ je v Německu. Je to skupina lékařů a zdravotníků zabývající se čistě rostlinnou stravou a právě jejími benefity. A v podstatě vlastně vznikly mezinárodní pobočky různě ve světě, v tom Německu, Amerika, Anglie, Izrael, Austrálie, i jako východ Evropy. Plus teda my jsme vznikli vlastně v červnu 2020 s kolegy, vlastně jsme čtyři spoluzakladatelé a některé jste mohli vidět vlastně na Veggie náplavce byli teďka kolegové, kde představovali vlastně ten náš pán doktor Roman Šticha a Jakub Hurich, a ještě vlastně to jsou z Prahy zástupci a my z Brna jsme já a Dagmar Štruncová. Takže my čtyři jsme tady založili tady tu pobočku a vlastně máme za úkol a chceme se tomu věnovat, tak je osvěta hlavně pro tu odbornou veřejnost, takže formou různých přednášek a materiálů, ale i samozřejmě pro běžnou populaci. Ale důraz je na to, aby byla osvěta vlastně mezi těmi zdravotníky. Takže teďka se připravuje mezinárodně, už vzniká příručka nebo brožurka pro rostlinnou stravu u dětí, která by se měla přeložit brzy i do češtiny. A máme přednáškovou činnost, vlastně v minulém roce i spolupracoval pan s Českou veganskou společností a máme právě do budoucna za úkol, abychom pronikli i do třeba školství a s nějakou přednáškovou činností a mezi tu odbornou veřejnost. Takže doufám, že se nám to podaří a že právě prolomíme tady ty mýty o tom, že rostlinná strava není zdravá a naopak chceme poukázat na to, že opravdu ty benefity rostlinného stravování jsou velké a že by se obecně na tu výživu mělo dbát mnohem více, než se dbá. Takže nám držte pěsti, ať to zvládnem. A tím bych asi ukončila tady ten druhý blok a podívám se, jestli máte nějaké dotazy. Tak. Tak, tady je. Prošel jsem si zánětem o srdečníku. Je tedy přechod na úplně rostlinnou stravu dobrá volba? Od března se tak stravuji a cítím se zatím bezvadně.
Určitě, jo, protože na ty kardiovaskulární choroby, ono to srdíčko, samozřejmě i ten zánět jako takový prostě nápor je. A značí to, že tam jo, může být i nějaký problém potom do budoucna, takže určitě v rámci kardiovaskulárních chorob je toto nejlepší, co jste mohl pro své tělo udělat, a určitě dbát ale na to, aby ta rostlinná strava byla plnohodnotná a aby byla pestrá a ideálně celistvá. Tak, podívám se. Dobrý den, prosím ještě jednou jméno skupiny pro osvětu pro zdravotníky. Díky. Physician Association for Nutrition, PAN, jako. Jsme mezinárodní organizace a my jsme tady teda její zastánci. Ano, a tady je odkaz, v komentářích je odkaz na PAN, děkuji. pan.cze.org. Tak. Jak byste prakticky doporučila začít s veganstvím, kam zajít a co si zjistit? Prakticky bych doporučila začít, no každému vyhovuje něco jiného. Někdo prostě fakt ze dne na den prostě přejde na tu rostlinnou stravu, někdo postupně, takže jak vám to vyhovuje. Jo? Pokud přejdu plně hned, tak připravit se na to, že ty první 2-3 měsíce si to tělo zvyká si střevo, takže můžu mít problémy právě, můžou být problémy s nadýmáním, můžou být problémy třeba s únavou, takovým diskomfortem v tom břiše, prostě je to takový jako, nemusí to být úplně sedět, jo, většinou to během toho prvního měsíce se tak nějak upravuje. Někdo naopak cítí hned příval energie, vůbec tyhle problémy nemá, jo, je to hrozně individuální, ale jo, takže buď podle toho, jak vám to vyhovuje, buď postupně nebo přechodně, a určitě bych si podívala bych se na stránky právě třeba té České veganské společnosti, kde mají fakt plno informací, je tam brožurka jak pro ty děti, ale tak jako obecně pro vegany, jak, jako na co si dát pozor, různé informace, třeba i recepty, odkazy na různé stránky, kde jsou právě informace třeba z recepta má soucitně.cz jako další. Takže asi toto, a pokud zajít, no teďka v lockdownu to není úplně to, ale třeba v Brně, ale dělá se to i v různých ostatních městech, tak jsou třeba veganské večeře, co se pořádají, takže až budeme tady normálně fungovat jako restaurace a podobně, tak se nejspíš tak k tomuto vrátí, tak potom se dá zajít právě třeba takhle mezi tu komunitu veganskou a popovídat si s někým, kdo prostě se takhle stravuje, poradit se. Jo? A nebo vyloženě se obrátit potom na nějakého toho nutričního terapeuta a podobně. A to mě napadá ty brožurky, že jsem ještě neřekla, že vlastně ta v tom, jak připravuje PAN, tak se vlastně spolu podílíme na přípravě za českou pobočku, se o to stará Dagmar Štruncová, a spolu podílíme se vlastně na vytvoření té dětské příručky, kterou tu přípravu vede, nebo jednou z těch hlavních připravitelů Brenda Davis, která napsala vlastně i knihy nutriční, výborný, takže je velice uznávaná jako odbornice. Takže si myslím, že i ty materiály budou velice kvalitní. Tak. Tady mě to zase skočilo někam. Pardon. Může být zvýšená konzumace ořechů a olejů spojená s větší zánětlivostí v souvislosti s akné například. To teda popravdě nevím. Jako myslím si, že na oleje se musí dávat, jako tuky obecně se musí dávat pozor, to jako nemůže tvořit většinu, třeba jídelníčku, tam musí být vyvážený poměr, ty tuky kolem 15%, ale jako toho energetického příjmu, ale spíš jako s akné, závislost, zánětlivosti a tak souvisí spíš většinou jako sladký, takže jako... ale spíš teda sacharidy, ne jako ty zdraví ovoce a podobně, ale spíš takový ty, jako ty jednoduchý cukry, takže bílý pečivo, sladkosti a takový ty fast foody právě. Ale jestli oleje a ořechy, nevím popravdě, jak na toto jako jinak odpovědět.
A jo, a tady se jdu podívat ještě na další dotazy. Mě tady upozorňují, už se na to jdu dívat. Dobrý den, jak dlouhý si myslíte, že je nejideálnější přechod na rostlivou stravu? Děkuji za vaše informace. No v rámci toho komfortu, abyste, aby jako střeva a podobně, tak asi ten postupný během toho těch měsíce, 3 měsíců. Ale jako to, ono to jde strašně těžko odpovědět, protože opravdu každý to má jinak a někomu vyhovuje prostě ten přechod jako čistě hned, někomu prostě i delší dobu, jo, i třeba rok, dva. Já nejdřív třeba přejít na vegetariánský, i když tam bych to třeba úplně jako nedoporučovala. Ono totiž vegetariánství je trošku problematický v tom, že pak člověk opravdu jako má tendenci jíst hodně mléčných výrobků, hodně jako sýrů a takových věcí a nezařazovat až tak ty zdravé potraviny, ty luštěniny a tak, nebo co vím jako od vegetariánů ostatních a co vím sama za sebe. Jako když jsem byla vegetariánka, tak jsem jedla teda hrozně, když si to tak zpětně jako, protože člověk má pocit, že nemusí nic jako řešit, protože ty živočišné bílkoviny jako jí, ale jako můj jídelníček se jako z velké části tam byly mléčné produkty, takže to není úplně ideální. Jo, takže na to si dá třeba pozor, pokud byste chtěli být nejdřív vegetariáni, tak prostě, aby tam nebyl pak nepoměr v tom, že jim opravdu hodně mléčných výrobků, jo, abyste tam zařazovali místo masa spíš ty jiné potraviny, než ty nechat to mlíko tak, jak jste ho jedli a místo masa zařadit třeba luštěniny, obiloviny a tady ty věci jako víc. Ale délka jako ideální, nevím. Tak a tím jsme vyčerpali si, myslím, podívám se, jestli je tam ještě nějaký dotaz, který jsem opominula, ale myslím si, že jsme tím celkem vyčerpali svoje ty dotazy a i teda a už si myslím, že jsme tak akorát vyčerpali i čas. Takže děkuju všem moc za to, že jste poslouchali, že jste přišli na ten stream sledovat. Doufám, že jsem vám odpověděla aspoň na nějaké otázky, že jste se dozvěděli něco nového a pokud ne, tak aspoň, že jste si třeba něco trošku přehodnotili nebo dostali prostě nějaké nové informace. Takže děkuju a mějte se. Naschledanou. Ahoj.